A Dneska je to z Minecraftu a dneska jdeme o takovou jednu escape mapu, kterou jsme už dlouho jako by netočili žádné escape mapy. Takže dneska si zahrajeme mapu Undying Systems, což je v podstatě taková jedna zajímavá mapa na Windows 10 Edici. Která večko nedávno vyšla, v podstatě tady tady byste to měli vidět. Undying System. Je to v podstatě teda mapa o tom, že bychom měli pracovat v nějaké firmě, kdy se snad něco buď podělá, nebo nevím, něco by se mělo podělat. a My tam najednou budeme uvíznutý a prostě budeme se, se muset dostat ven, což bude hrozně takový napínavý. Takže je to v podstatě i taková adventure mapa, když to vlastně tak vezmeme. Ale je to hlavně to o tom, že prostě budeme muset utéct z takového vězení. Takže jdeme se o to pořádně vrnout, pokud to vám bude velikou nezapomeňte hodit like, a když budete chtít něco podobného zase někdy, abych natočil, tak nezapomeňte hodit like, a když tady bude třeba, řekněme. Jednoduše, 800 lajků, like bude to vážně paráda a jdeme se to pořádně vrhnout, takže tady hodíme teda tohleto a... OK, slyšíme... asi hodiny. A zvodí nám budík a maky. My tady teď krásně kejchla do toho. Úžasný, takže pokud jste ji slyšeli, napište když tak do komentářů. Maky, kejchla, Nebo něco takového. A <laughs> ah, bože můj. OK, takže vyskočíme z postele. Toto je hustě, kdo takhle udělaný. A máme teda sláknout, Jo, shut up. OK. Ahoj, oh, pondělky. Miluju pondělky. Eh, měl by se asi radši eh, teď převlíknout. Uh, než budu teda v práci pozdě zase. Takže ok, půjdeme teda se převlíknout. Na sobě asi budeme, jo. My jsme se asi teďko převlíkli, zajímavý. Musím říct, že se mi tyhle ty zvuky a takhle v tom pozadí hrozně líbí, ty kráso. A vždycky si to někam jinam portne. Kde jsme se sakra ocitli? Uh, ehm, jestli jak si neračí, je asi textury, ty kráso, co se sakra děje? Eee... Halo? Trošku jako máme tady nějaký menší problém. No už se to krásně načítá, nevím co se asi stalo, asi nějaká chyba v načítání nebo v rendru, nevím. Nicméně už se mi teda načítá krásně tady uh, to, mapa. A co nám tady teda, aha, mi to teďko tady nebylo, ale vím, že tady bylo napsáno, že máme si pokecat Pem. Což by měla být asi nějaká sekretářka nebo něco takového, takže jdeme se s tím asi pokecat. A tohle je evidentně asi naše práce, vypadá hustě tady ta fontána, abych se přiznal. To je pa, fakt dobře, ty kráso. Ok, jdeme teda dovnitř. Jdeme si pokecat spam. Uuu, uh, undying system. Tady mám nějakou zelenou vodu, jasný. A nějaký lahvičky, ty kráso, co se sakra děje. Co jste stal? stalo? What are these machines and most important? Why is the fountain Jasně, pro proč je sakra ta fontána špinavá? Totálně nevím. Why good morning, Brian? Did you read uh, yesterday? si četl. Včerejší text v tom, v grupě, někdy asi na Facebooku, nebo já nevím, fakt jako totálně nevím. E, prej že ne, že jako jaký text, a teď komentář mi tady říká, že no, jasně, korporace rozhodl, e, že udělá změny. E, máme si vzít momentálně tohleto, a jakože jako že ano, na 100% ti tady důvěřuju a vypiju to. Máme v nějaký drink od, od týpem, teda, ok. Já jsem se to nějaký nějaký jed, ale ok, jdeme se do toho vrnout teda, jako jo. Jako kdybych to neříkal, že se něco podělalo, že jo, klasika. Pej, necítím se moc dobře. <laughs> Nádhera. Uh, oh my, you should head down to the office, take the elevator and go down quickly. Jasně, že máme tam jít tady do, ele do toho elevatoru, do výtahu a máme jít momentálně do, my jsme super jaký Jo, jak nás to tam dostalo dolů, ne? Máme si pokecat s Bailey na, jako s tou sestřičkou nějakou, tady máme Bailey. Čauko, ahoj. Bailey, pomoz mi, vypil jsem nějaký zelený něco a je mi vážně špatně. Dobrý, ty už znova? You know the drill, and the healing chamber, jasně, máme si mu tady do, jít tady do tohle a asi nás to tady vyléčí. Už ještě má, co se sakra děje. Eh, uh, lidi, What? To co jako bylo? To skřípy A máme jenom dvě srdíčka. OK, kde jsme se to sakra zbudili? Moje hlava bolí. Co to je za místo? Vypadá to jako vězení. jak se se sem dostal? Uh, bolí to i to, že si jako na to vzpomínám. Jo the new. Uh, hey, jsi novej? Kdo to je za cápka? Kdo to je ty kráso by mě zajímal, hej? Uh, you get ready for the worst experience of your... Měl by se připravit na to nejhorší, co ti v životě jako podkázy. Moje jméno je Jack. Jsem tady naproti, jasně. Hold on, do you end up? Jak se sem dostal, tady říká. A nepamatuje si vůbec nic, že, že se jenom prostě objevil tady v této celé. A ten Jack říká, uh, tohoto není vězení. Udělali jsme... What? On umřel? Počkej, tak to si potom budu muset všechno celý přečíst, protože... What? Co? On byl revivnutý? To se na to, počkejte, já si to fakt budu muset celý přeložit a pak vám to celý budu asi budu, budu se vyvolit právě, protože... Tady máme nějaký fakt příběh spletitej a vypadá to fakt suprově. Co? Jig zase umřel? Help, he's dead. I guess I'm uh, time to die. What the f? Dead Chamber 1 ze 30. Kde? Jako musíme teda udělat nějaký, podstoupit nějaký test? Ve 30 těch celách? Nebo co to? No tak to bude zajímavý, takže vejď, já si to jdu přečíst a pak vám to všechno řeknu. Jasně, už jsem to teda pochopil, takže Jack se sem dostal, jo, že se prostě se chtěl, chtěl, chtěl se toho prostě účastnit, což byla jeho největší chyba, ale uh, jednoduše, on umřel a v podstatě se, on se respavnul v jiný celé. A ta mapa je celkově o tom, že momentálně musíme, máme tady 30 levelů a v každém tom levelu musíme umřít úplně jinak, aby jsme se dostali do dalšího levelu. A takhle je jediná možnost, jak odsud momentálně utéct proto se to jmenuje Undying System, protože kdykoliv mi umřem, tak se znova resetnem a jsme tady znova prostě, ale úplně totálně někde jinde. A teď to jsou nějaký totálně šílený testy, takže jdeme se do toho pořádně vrnout lidi, eee, jdeme momentálně tady začít umírat, takže jdeme na to, co tady ta páčka, dělá to něco, evidentně to teda vůbec nic nedělá. Na to jsem teda celkem zvědavý, co sakra jako máme udělat, A já si myslím, že se mám asi zabít na 100% o teda ten kaktus, klasika. Okej, okay. Nice! Death Chamber číslo dvě. Eh, samozřejmě mám asi vlastně na tohleto. Ano. Eh, další Chamber číslo tři. Takže pojď sem zombíku, nazdár. Zabiju se od tebe, jo, díky. Počkej, ještě jednou. A ještě, díky. Další Chamber, tady máme číslo čtyři. Čauko, počkej, já musím jít za ním. Eh, wait. Byles, počkej, tak, super já musím být momentálně za ním. Pojď, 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 zabij mě, díky. Ještě jedno, ještě jedno mě musí zabít. Jak já jsem docela jako, abych se přiznal, je to docela, docela, jako easy zatím. získali jsme teďko Iron Pickaxe, tady máme Envilku. Dobře, a tu mám asi na 100% teda hodit asi nad sebe, ne? Předpokládám. A jenom můžu na něco položit. Na zlatý blok to můžu položit. Aha, OK, tak to položíme a dáme to teda na sebe. A to mě zabije, paráda. OK, jde chamber číslo 6. Eee, já se mám na 100% jako podívat asi na tebe, ale když já do něj fláknu, tak si jako. Problém je v tom, že momentálně on jako po mě nejde. On zatím teda jako. Většinou to bývá, že prostě když se podíváte do něj, nebo. O, oh, počkej. Jo, takhle jsem se proportnul v podstatě dál. Hele, hele, můžeme vlézt do lávy. Jasně, to mě hned zaplo, zabilo. E, Dead Chamber číslo 8 momentálně tady máme, takže na 100%. Jo, když prostě spadneme, tak dostaneme hit, klasika, že jo. Takže ještě momentálně tady dvakrát nebo třikrát budu muset spadnout. A budeme to mít hotový. Musím říct, že to je celkem easy, já jsem trošičku se bál toho, že to bude trošičku eh, těžký, ale okej. Okay. Tady se můžeme konečně asi jak tak koukám vydat dál, tady přes tu vodu a předpokládám, že se asi budeme muset utopit v té vodě, nebo možná taky ne, takže možná, počkej, když já projdu teďko sem, uh, chest will, a počkej, to nějaká čestka. máme tady, jasně, chápu, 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 máme tady pazourek a máme, takže si můžu udělat krásně křesadlo, paráda, a maky mi zase tady krásně kejchla. Co se sakra děje? Maky dneska úplně kejcha jak Magor. Dobře. <laughs> Můžeme to dát na nedrek, ale kde máme sakra nedrek? Moc co, že bude v tom tam zpátky jako dál tady? Počkej, počkej, tady nedrek. Uh, to bude nedrek. Jasně, krásně. Krásně jsme uhořeli. Co tady máme dál? Don't know what to craft. The craftable tab can help be helpful. Uh, aha, Jo, počkej, takže můžeme jít zase, koukám dál, půjdeme mu dát sem. Dělej, projdi tam, díky. Uh, co tady můžeme sebrat? Čestka. OK, železní bloky tady máme, takže ze čtyř železných bloků, co si můžeme sakra vykraftit, by mě celkem zajímalo. Takže půjdeme sem, díky, a můžeme si vykraftit kovadlinu, Uh, můžu si udělat... počkej, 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 musíme to udělat jednoduše. Uh, jednu tuhletu, tak. A uděláme si kovadlinu a máme kovadlinu, kterou můžeme položit na zlatý blok, který máme asi vedle zase předpokládám. Jo, tamhle je zlatý blok, takže jo. takže ok, to zase hodíme na sebe. Paráda díky. 11. level ze 30. Dobrý, dobrý, dobrý. Takže tohle můžeme použít na dýni, takže to můžeme rovnou tady krásně zničit. Cože? My jsme získali dýňový semínka, k čemu sakra se dýňový semínka? Přijde mi, že jsem tohoto asi podělal, i když možná ne. Máme dýni, kterou můžeme dát na zlatý blok. A ah, máme tady to, jo. Jenom jsem tady flaknul a už bylo po mně paráda. <laughs> ok, jsme teda ve 12. co teďko tady můžem dělat? Fuu, abych se přiznal, tak teda já jsem si možná jako chtěl tam vyspat, že bych se jako v tom bugnul, to je jediné, co mě napadlo. A nebo můžeme se samozřejmě utopit, no. Tak se asi. Ne! Máme tady Guardiana, nazdar! nemůžu do tebe fláknout, ale ty po mě můžeš samozřejmě vystřelit, že jo? Pokud se mi mu to podaří. Počkej, jo, po mě vystřelí. Tak pojď. Ještě jednou, prosím tě, díky. Díky, vystřel po mě ještě jednou. Pojď, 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 nice, jsme dál, čauko, creepre uh, Jo, já, já ti budu muset asi nějak tady zapálit, jak tak koukám Aha, dobře, takže mám tady někde krafťák. Předpokládám, že asi ne, jenže já nemůžu z tohohle udělat si... No, z toho neudělám ten podělaný... Uh, když nemám krafťák, já nemůžu udělat ingot Už kýtáme krafťák. aha Dobrý, tak počkej. Šup, šup, šup. A máme samozřejmě křesadlo. Teď je zapálím. A je po mně. Paráda. <laughs> to bylo easy. Dobře, 14 ze 30. Dobře, dobře, dobře. Mám tady meč na dubové pol polenu anebo pavučinu. Dobře, takže pavučina, pavučina, pavučina. Nahoře je pavučina. Můžeme si sebrat pavučinu. Nevím, k čemu mi teda pavučina totálně bude, ale... OK, proč ne? Má se tam furt spavnuje, chápu. A toto můžeme samozřejmě zničit. Ale nevím totálně jako k čemu mi tohle to jako bude no. Eee, kalcovský stav? What? Já už chápu, mám si udělat ten, mám si udělat uh, luk a šíp a mám tady, jo, tady. Takže si uděláme luk a šíp. A musíme vystřelit, Jenže počkejte, aby jsme teda mohli mít šíp, tak potřebujeme zabít tu slepici, ne? Aby jsme měli pírko. Tohle bude celkem jako docela zajímavý. Protože jako teď vůbec nevím, jak mám udělat sakra šíp. Můžete mi to nějak poradit, lidi? Protože já jsem úplně totálně mimo teďko. No počkej, my tady máme, aha, Dobře, já jsem se tady ještě teda celkově prošel a tady jsou prostě šípy, jasně, no tak pohoda, tak já jsem na to mohl samozřejmě přijít tak nějak líp, že jo? takže si můžeme takhle vzít šíp. E, možná tady vždycky mohl jsem se zabít jako i já sám jako tím šípem, ale nevadí, dobrý, zabil jsem se aspoň takhle a máme tady další level zase. E, máme tady, co? T tyhle ty věci, máme tady 15. level zároveň, nemůžu... No, krafták mám tamhle, takže můžu kraftit něco. Fire charge si dáme, OK to je fajn celkem a asi i tlačítko zkusíme schválně. Tlačítko můžeme položit na zlatý blok a to dáme tamhle, jasně. Fire charge. Takže šup a zabij mě, díky. To je fajn. Dobrý, umřel jsem. Paráda, čauka. Eh, Médio, e, chceš si mě rozdrápat, nebo jak to jako vidíš, Médio? E, celkem jako problém. Vždycky já mám rybářský prut. E, ho mám jako protáhnout jako ven, nebo jak to jako si představujete, možná, že si mám tady asi chytit rybu, předpokládám. Je to možný, schválně, počkáme si teda, jestli chytíme nějakou rybu. Asi mi to možná i nějakou tu chvilku bude trvat, což je teda pěkně na prd, abych se přiznal. Jako chytání ryb v Minecraftu poslední dobou je hrozně na dlouho, jo, takže... <sík> no, asi budu muset chvilku počkat. OK, a uh -oh, co se sakra. Jen kvůli tomu, že mám syrovou rybu, tak po mně jde ten medvěd, jako dělá si ze legraci. To jsem osobně sobě celkem nečekal, ale dobrý, máme to za sebou, takže super, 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 Tej, uh, dobře, já jsem si myslel, že tady, tady něco bude a můžeme jít dál. OK, co se sakra stane? Tady se mi něco otevřelo. belík, mám tady prismaríny. Kbelík můžeme použít na zlatý blok. Zlatý blok máme na 100% zase tam, předpokládám. Ukáž zlatý blok někde? Te, nikdo tady není. Zlatý blok tu nikde není, lidi. To je docela na prd. Odsud se tady do tudy dostat nemůžem. K čemu budou ty prismariny? Nemůžu z toho vykraftit vůbec totálně nic. Není třeba zlatý bok někde tady na tajňačku? No, není, ale tak doháje. je. Tohle je fakt divný, lidi. Tohle je už fakt divný. Protože žádný zlatý bok tady není. Uh, aha, tak už jsem pochopil, kam tu teda mám hodit, já jsem ten trošičku zapomněl. Čápko, cápku, uh, Vyměníš se mnou diamant za to, jo. Takže potřebuju diamant. Mám tady teda, teda ten. A ah, diamant, paráda. Tak to bylo celkem jako dost easy, abych se přiznal. Nečekal jsem, že to bude takhle easy. Ale ok, tady máš diamantík a vyobchoduj to se mnou, takže já se vezmu hezký ten poťák, který mi dá krásně damage a můžeme jít zase dát. Takže máme tady 19. level, už jsme za chviličku jakoby u konce, když si to tak vezme. Ale teďko koukám, co sakra můžu tady s tou sakrou dělat. Můžu s ním zničit železní dveře, aha. Tak to je dost zvláštní, že s tím můžu zničit železní dveře. Tak, chvilčku to bude trvat, ale máme to. Krása. A máme tady nějaký odsápka, Co mi. Dobře, já jsem se sápka jak jako nečekal jsem, že to takhle bude. Máme tom sejra, můžeme s tím rozbít sklo a můžeme si sebrat možná. Ne. Jo. Objeví se tady takovýhle krysy. No, tak to je hodně divný. Foj. OK, co s tím můžu asi teďko rozbít? Dubové poledno nebo lucky block? Lidi, máme tady lucky bloky. Cože? To jako beru celkem. Aha. No dobrý, 14 lucky bloků, tak to je fajn. E, položíme sem. Tam můžu položit nějaký lucky block. Na co to můžu dávat? Jenom na zlatý bloky, jasně. Takže to, to můžeme zničit. Získáme z toho diamanty. Takže zničíme tohleto. Dobrý. To je v podstatě takový jako šílený escape s lucky blokama, ty krásy. jako nečekal jsem, že jako budu mít tady lucky, lucky, bloky v escapeu, jako. Tohle jsem fakt jako nečekal, sorry. A furt z toho padá jedna ty samy, samý, věci, jenom jako abych já z toho prostě mohl, a počkej, teďko ne, nejsou z toho furt jedna ty samý věci. Nejsou jsem dostal teďko třeba krafták, vidíte, jaký je teďko krafták, docela zajímavý, proč to dostáváte krafták. OK, ale dobře, máme tady nějaký teda věci, můžeme si ten krafták někam položit na diamantový blok, dobře, to položíme sem. A můžeme si vykraftit železný tohleto na gety. No a co teďko? Co můžu udělat teďko? Vykraftit teoreticky nemůžu vůbec nic. Což jako totálně nechápu, musím si asi tady sebrat dubový poleno, jasně jde, dubové poleno je... Je, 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 dubové poleno, halo? Tady tady nic není dubovýho. Pokud se nemýlim. To je docela dost divný. Ono mi to nabízí, že, že můžu tady něco ničit, ale Ono to tu není. Lidi, celou tu dobu tady já hledám podělaný dřevo, který tady vůbec totálně není a místo toho si můžu celou dobu udělat flint and steel, dělat se země legraci. Mně to prostě nedošlo, jako jo, čus, mám flint and steel, což je to, jo, můžu to dát na netherrack, wow, lidi, já jsem fakt degeš. Proč mi to nenapadlo, fakt jsem degeš. ok, 22 ze 30, wow, jsme se zpátky a mám tady dokonce pec. Mám to tady trošičku úplně jináčí, ale OK. jo obsidian, tady máme pec, nebo dobře pár nějakých dalších věcí, jo, OK, tak zajdeme teda do toho, do, tady do tohohle, dáme si tohle, zapnem si to, počkej, potřebuji jenom tyhle ty věci, můžu si udělat pískovec. Dobře, uděláme si ještě jeden. Nechápu totálně, proč jsem si tohoto teď momentálně udělal, možná jsem udělal po tu nej, největší chybu mého života, asi nejspíš ano, když tak si jedu, a radši proto si ještě zajdu jako znova, jo. Zajdeme si proto znova a sebereme si všechny věci, všechny věci ještě totálně jako jednou. Mám takový blbej dom, že si asi budu muset udělat nějaký ty eh, věci s těma, no, víte, co máme je písek, že si uděláme, jo, uděláme si sklo. Uděláme si sklo jednoduše, jo? Dáme si to dáme, teďko chvilku počkám, teda nech se mi to vypálí, protože to bude trvat určitě půl roku. Jo, počkej, takže si můžu udělat skleněnou tabulku, to bych měl. A... Hmm, nemůžu si ani udělat tohleto, hm, tak to je docela teďko zvláštní, abych se přiznal. hmm, to, to je hodně divný, k čemu mám sakra oko z nédru, jako vůbec totálně nechápu, k čemu, k čemu mi je oko, vůbec totálně nechápu, ječko. Aha. Zadal jsem se tam lidi teďku teď ten end, protože mám tady, tady jakože mám něco z endu, jo, nějaký věci. A můžu udělat end krystal. Jo, ještě potřebuji ale pár skla, takže... O, počkej, mám dostatek. Dobrý, počkej, šup, end krystal, K čemu je end krystal, Vůbec totálně nevím. A... aha. Chápu. Dobře, mohl jsem se krásně odhodit tady úplně. What? Eh, dobře, tak to mě teda krásně zabilo, abych se přiznal. Eh, dobře. Proč tady mám sakra tohle? Protože si mám udělat asi meč, předpokládám, ne, teď, teď si budu muset udělat to. Vždycky tohle bych měl taky odstavit, to taky k ničemu. Eh, mám si na 100% udělat teďko tohle. Můžu to někam položit, pracovní stůl nemůžu položit nikam, takže to jsem udělat neměl. Dobře, takže si uděláme Tyčku, uděláme si klacík, paráda, a tě těho můžu fláknout, ne, nemůžu ho fláknout, no to je úžasný. Eee, vůbec teďko totálně neko, nevím, co mám momentálně dělat, abych se přiznal, ale doufám, že teda na to nějak extra jako přijdem. Co, kravko, přijdem na to, nebo na to nepřijdem? Já vím co, mně už to teďko došlo. Mám si udělat tu, mám si udělat e, misku, ale na to je potřebu pracovní stůl, ne? pokud se nemýlim. Ehm, um, počkej, to někde najdem. No, miska ty kráso! Můžu to udělat v krafťáku, jenže já krafťák nemůžu nikam položit, já jsi si měl graci. Proč to takhle dělat? Já jsem si pak chtěl jí, jí podojit a že bude evidentně zhledat, takže mě to zabije. Uh, A v ne. Uh, aha, já už to taky tak trošičku chápu. K čemu bych si dělal krafťák. když krafťák mám tady vzadu, boha. Uh, Mě to občas vůbec nemyslí, že jo? Takže hlavně, mám tady misku, ano. Díky. Pojď si 20 OK. 25. level máme tady. Uh, co to je nějaká knížka tady? Co to sakra? Ne. Jo, to je všechno se smrtí, dobře. A já musím napsat dobře, takže D, E, A, T, H, takže tohleto, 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 ok. Raz, dva, tři. D, A, T, H a ještě ty spodní dvě. Vypadni. Když ta knížka je podělá už mě Máme to, další smrt za náma, 26. level, ok, ze 30. To jsou... Včely? Uh, aha, to jsou fakt normální včely, já jsem jim sebral medík a oni po mně, okej, okay. uh, hustý, ty gráso, okej, okay. uh, malý pec, uh, hoši, co po mně chcete, jo, vy chcete nějaký věci po mně, uh, dobře, můžu někde minovat třeba, a, ah, tady můžu minovat, takže já budu minovat tady jakože iron a nakopeme si tady samozřejmě i Coal. hustý, hustý, hustý. Takže hoď to tam, díky. Co chce ten druhý? Uh, ty chceš... Železný blok za dva železní bloky? WTF? Jsi dost blbej, ne? To je dost divný, ty kráso. Tohle je dost divný. Ale asi nabereme docela dost těch iron ingotů. Abych si teda z toho teda udělal ten železný blok, protože on je evidentně úplně totálně tupej, že mi prodává... Eh, jeden železný blok za dva. To Té... je... Prostě nechápu. Uh, e, že tady máme třetí cápka, kterýho jsem si teda vůbec nevšiml, že on dává jeden železný blok za zlatý ingot. Aha, takže mi stačí prostě udělat ten železný ingot. No tady někde krafták, ty o železný ingot, železný ten, železný. Že nikde krafták nemám, to jsme totálně vřiti, ty kráso, nemám, nemám krafták, počkej, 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 počkej. E železný blok, sorry, jsem bouchnul do mikrofonu, ale teď jsme podle mě totálně v říci, protože ne, nemůžeme udělat ten blok. Já tady nemám kravťák, já ty si ze graci Tady je kravťák, dobrý. Už jsou select, jo, hej. Fu. OK, potřebuju blok, díky, máme blok. Teďko ten blok dáme tady tomu cápkovi, který nám za to dá dva. Což je prostě naprostý debil, že jo? Dobrý, máme čtyři, když tak, kdyby náhodou. <laughs> OK. Tady si vezmeme 6 uh, a 6 a 6 a 6. Uh, ať máme prostě toho víc, jo. Z toho si samozřejmě udě můžeme udělat taky další bloky. Takže máme dva bloky, zlatý, který můžeme dát zase tady tomuhle, tomu, ne, to můžeme dát tady tomu druhému, který nám za zlatý blok dá diamanty. A já jsem teďko totálně v řiti, protože toho mám málo, a nemůžu z toho udělat blok. Paráda. Takže já si asi musím nechat vypéct nějaký irony. Nahromadil jsem si teďko tady docela dost věcí, takže pochybuju teďko o tom, že celkem Uh, že, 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 že se pochybuju o tom, že mi to teď jako nevíde. Jako už to úplně totálně vidím, že teď to vyjde. Teď to bude totálně v pohodě. Počkej, já potřebuji ty uh, za to. Jo, já musím dělat bloky, já jsem taky degeš. OK, uděláme si bloky, sedm bloků si uděláme, paráda. To mi krásně stačí. Tenhle ten mi to, ne, ten druhý mi to vymění, že jo, za ty diamanty. Úžasný, máme 27 diamantů, nádhera místo těch šesti, hej, takže mám tři bloky. A to můžu krásně vyměnit za nedr hvězdy. Dobře. Mám teda jednu nedr hvězdu, kterou můžu zase ještě vyměnit za... Uh, to můžu už vyměnit, wait, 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 Ne, nemůžu, nemůžu. Nedr hvězdu můžu vyměnit za, za tři. Hej, tak ale toto už tady jde proti mě, ty kráso. Tohle jde už proti mě. Oni mě nemají rádi, já musím zase ty krumpáčovat jako kokos. Budu tady kopat jak degeš a musím si zase udělat nějaký tyhle ty bloky. Jinak prostě jsem totálně v hajzlu jako, ale je dobrý, už jenom tři, tři ty, tři ingoty si udělám a mám to hotový. A můžu zase tady zase obchodovat. Prostě nevěděl jsem, že toho opravdu potřebuju tolik na Fera. Potřebuji mu tři ty hvězdy, abych dostal medical kit a já potřebuju dva medical kity ještě k tomu, jo? Abych dostal tady nějakou tuhle tu kravinu. Membrána fantoma. K čemu je membrána fantoma, ty kráso? A něco z toho můžu vykraftit, by mě docela jako zajímalo. Vůbec to nevím. To možná bude tady u něj, ne? Eee, totem of dying. Aha. Za pět. Tím pádem potřebuju... Eee, deset těch medkitů? What? Toto je až moc šílený, ty kráso. Vykašlal jsem se na to, lidi, a koukejte na to, jak to tady momentálně množím, jo? Čušte na to, kolik mám teďko těch bloků. Jestli mi to teď nevíde, tak už fakt běžte do hajzu, protože já věřím, že tentokrát to jako vyjde, Čušte na to, jo? Házím to tam o 106, už mám úplně totálně plný inventář toho zlata. A... Jdu si udělat, koukám, teď to 64. No, možná i víc, ty kráso, ještě. Wow. Dobře, tak mám skoro 300 staky zlata, to je docela fajn, eh, který můžu, můžu tady vyměnit za ty diamanty, ok, který teda z nich zase můžu udělat krásně ty bloky, 57 bloků a ty bloky můžu vyměnit za... Nether Stary. mám 30 Nether Star. je si to nevíte teď, tak, mi, tak se fakt jako asi zabiju. Ale dobrý, mám, ještě, mám ty železní bloky ještě. Je to ještě v cajku, ještě ty železní bloky mám. Tak, teď musím k tomu lecápkovi, ten mi za to dá ty medkity. A mám 10 medkitů. V tom případě mám teda těch. Eh, mám těch pět membrán. OK, vyšlo to úplně totálně akorát. A můžu si koupit totem of dying. A paráda, umřel jsem. Díky. 28. čembr ze 30, ty krása, ta mapa je dlouhá jak sviní, nečekal jsem, že bude takhle dlouhá, abych se přiznal. Tady můžeme teda projít, tam máme nějakou čestu, teda pokud se mi to teda podaří, tady těma těma podělanýma pavučinama projít. Totálně nemám rád pavučiny, protože se v tom takhle zamotáte a jste totálně v řeti. i v reálu to taky nemám rád. Teď dělej, projdi, dobrý, no, díky. Vejce s pavoukem, díky, na co to můžu dát na zlatý blok, neříkej mi, že to je tam. Ne, bože. Uh, bože, vážně to musím dát tam, ale jako jak se vám sakra otevřít, to by mě jako zajímalo, jako. Ne, že ne, ale. Uh, jo, možná tady, že jo, nice. Ale já jsem zase v podělaný je. A zase i tady musím procházet podělanou pavučinou. Kde je za blok? Tady je za blok, prosím tě, zabij mě pavouku, ať už mám pokoj. Díky, díky moc. OK, mám tady předposlední chamber. Uh, co to je? Můžu někam portlo? To kráso. krásu, OK. Mám si asi vzít na 100% lávu, předpokládám. Díky moc. Můžu zase jít tam dál. Můžu zase portlo někam jinam, OK. A můžu tohoto dát kam? Na za blok, samozřejmě, zase jak jinak za blok, za tej blok je tady. Krásně se necháme utopit a poslední rumka. A, shelker, nazdar. Je, já mám mít tady do lávy. jasný. Krása, umřel z... Počkej. To nejkonec. Tam máme nějaký věci, ale to na 100% nemůžu otevřít, takže tady nemůžu otevřít nic a jdeme dál. Ronald was here, OK. Tady si můžeme otevřít tohle a... Well, seems like tests are over. Ok, testy jsou u konce. Počkej minutu, this is where make the green... Jo, tady dělají teda ten zelený poťák. No vypadá hodně dobře divný. Blow up the factory. Uh, ok, prej mám teda vy, nechat vybouchnout tuto tu, továrnu. To bude zajímavý. Tohle jak mám sakra jako nechat vybouchnout, by mě zajímalo. Ok, už jsem se vrátil tady zpátky. A tady jsou TNTčka. Aha, tak ty TNTčka krásně použijeme tady na tu, podělanou továrnu a bude to hotový. Jedno, druhý, třetí a čtvrtý a pátý. OK. Teď už musíme rychle odsud jdem aby jsme se odsud dostali, tohoto hodíme sem a jdeme pryč. Paráda. Eh, uh, uh, Babum. Uh -oh. Asi. Jo. O pár momentů později, schválně. co se sakra badít. To na chvilku, ne? Ne? Cilling link. Punch di alarm, OK. Co? Moje hlava? Pej se vám zase oblíknout. Co? Já jdu zpátky zase do práce, nebo co to jako je? Super ready for another day of work? Dobře, wait, If something feels weird, wasn't the fountain filled with green goo? Alright. right, Prej, že si... Jo, aha, to jsem to celý zdálo. Wow, wow, to jsem to celý zdálo, my jsme se vrátili teďko sem. The Undying Pence. Co? Pej, co nového? Why good morning, but not really? It's not the same. It's the same boring job, or can you open the elevator for me? Thanks. Jako, aby to otevřela pro nás. Ok. Máme jít montáčko jako sem, go to the elevator, máme jít do nějakého elevatoru, ale tady teda jako se mi nic nechce otevřít, což je docela dost na prd. Jo, počkej, sorry, já jsem to neotevřel sám. Aha, tak to bylo dost divný. Co? Jo, thanks for playing momentálně, kde tady napsali. <laughs> ok, tohle to bylo lidi dost divný, protože momentálně tam, když jsme tam šli dolů do toho do toho skladu, tam dolů, nebo co to tam bylo, tak tam byla zase ta zelená divná hmota, takže to bylo fakt dost divný. Nicméně lidi, já myslím, že tady by se to krásně mohli ukončit. Musím že to bylo super escape, jestli to líbilo, pokud i vám, tak na, 100% hoďte like a napište mi když tak do komentářů, co si o té mapy myslíte. My se uvidíme někdy příště a zatím se mějte. Tak jo, čus!